Ahoj, děti. Dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná hvězdička 5. Začneme prvním cvičením. Vy přečtete zadání, já chvilku počkám. Ano, slyším, že říkáte říkej a přečti. Tak si řekneme, co je na tomto obrázku. Je to zajíc. Slovo zajíc začíná z. Velké a malé Z je zde. Vedle je na obrázku drak. Slovo drak začíná na D, proto je tady velké a malé D. Další obrázek. Co tam je? Čím to začíná? Ano, je tady kočka a proto je tady velké a malé K. Jak se jmenuje? Tato hra. Mhm. A první písmeno toho slova? Výborně. Tak jsou to šachy, a proto je tady velké a malé š. Poslední obrázek. Rak. Slovo rak začíná na r. A máme ho zde. Velké i malé. Nyní mě napadá takový námět, až ukončíte video, jestli byste si udělali myšlenkové mapy k písmenu. Z, D, K, Š i R. Dobře, nyní si přečteme ten dlouhý řádek malých písmen. Budeme číst společně, ano? Jdeme na to. D, R, U z i k a š d s r n z Jde vám to skvěle. Výborně. Takže ten zbytek, ty sloupečky, už zvládnete zcela samostatně a toto video můžete vypnout.